Zamysleli jste se někdy nad tím, co skutečně definuje vaši identitu? Je to vaše mysl? To, jak přemýšlíte, jak se rozhodujete, jak řešíte problémy? A nebo je to něco hlubšího? Něco, co přesahuje hranice rozumu a logiky? Často slýcháme o síle našeho intelektu, o důležitosti rozvíjení kritického myšlení a analytických schopností. Vzdělávací systém i společnost nás učí, jak efektivně používat svou mysl. Ale kde v tom všem zůstává prostor pro naši duši? Duše, tento neuchopitelný a přesto esenciální aspekt naší existence, je často opomíjena a nedoceněna. Přitom je to právě ona, kdo v sobě skrývá nevyčerpatelný zdroj moudrosti. Moudrosti, která dalece přesahuje limity našeho vědomého chápání. Tato vnitřní moudrost má odpovědi i na ty nejtěžší životní otázky, na které naše mysl často nenachází řešení. Je vrozená každému z nás a vždy připravená vést nás, pokud se naučíme naslouchat jejímu hlasu. Možná vás překvapí myšlenka, že naše duše si ještě před naším narozením sama zvolila všechny zážitky, úspěchy i zklamání, kterými v životě projdeme. Každá radost i bolest, každý triumf i prohra. To vše je nedílnou součástí jedinečné cesty a vývoje naší duše. Pochopení této skutečnosti nám může poskytnout zcela nový pohled na smysl našeho bytí. Najednou začneme v každé životní lekci vidět příležitost k růstu a sebepoznání. Začneme chápat, že i zdánlivá selhání mohou ve své podstatě sloužit vyššímu dobru. Proto je na čase se přestat soustředit pouze na sílu mysli a začít zkoumat i moudrost naší duše. Jen tak můžeme poznat své pravé já a naplno využít svůj potenciál, nejen jako myslící bytosti, ale především jako duchovní stvoření na cestě k vyššímu uvědomění. Naše mysl je bez pochyby mocným nástrojem. Spoléháme se na ní při každodenním rozhodování, řešení problémů a navigaci životem. Logika a racionální uvažování jsou cenné dovednosti, které nám pomáhají prosperovat v moderním světě. Avšak pokud se zaměříme pouze na hlas rozumu, můžeme snadno přehlédnout jinou, neméně důležitou formu vedení – moudrost naší duše. Tento vnitřní kompas, který čerpá z hlubin naší intuice a vyššího poznání, je často zastíněn hlukem každodenních starostí a povinností. Hlas duše je totiž tichý a jemný. Vyžaduje, abychom zpomalili, stišili svou mysl a naladili se na jemnější vibrace našeho srdce. Je to umění, které v dnešní uspěchané době mnoho z nás zapomnělo pěstovat. Přitom je to právě duše, která dává našemu životu hloubku a smysl. Je to věčná a neměnná esence našeho bytí, zdroj naší nejčistší lásky, nejhlubší moudrosti a největší síly. Bez ní by naše mysl postrádala skutečný směr a účel. Duše má přístup k poznání, které přesahuje limity času a prostoru. Zatímco mysl operuje výhradně s informacemi z minulosti a přítomnosti, duše zná i budoucnost. Tato předvídavost jí umožňuje vést nás cestou, která nejlépe slouží našemu dlouhodobému růstu a naplnění. Problém je, že ve světě, který oslavuje racionalitu a intelekt, často přehlížíme jemné způsoby, kterými s námi duše komunikuje. Její zprávy přicházejí v podobě tichých myšlenek, náhlých valedů, snů či synchronicit. Snadno je přeslechneme, když jsme příliš pohlceni hlukem vlastních myšlenek. Naštěstí existuje mnoho způsobů, jak zesílit hlas naší duše a naučit se ji naslouchat.
A zde je 5 nejběžnějších forem, kterými se nás duše snaží oslovit a vést. Za prvé je to intuice. Náhlé vnitřní poznání či tušení, které přichází bez logického zdůvodnění. Intuice je přímým kanálem moudrosti naší duše. Za druhé jsou to emoce. Naše pocity, zejména ty intenzivní a přetrvávající, často odrážejí hlubší pravdy, které si naše mysl nechce připustit. Duše k nám promlouvá skrze jazyk emocí. Za třetí, synchronicity. Zdánlivě náhodné události, které se dějí v perfektním načasování a nesou pro nás osobní význam. Synchronicity jsou způsobem, jakým nás duše navádí správným směrem. Za čtvrté, sny. Naše noční snění je plné symbolů a skrytých poselství od naší duše. Sny nám pomáhají zpracovat emoce, řešit problémy a získávat vhledy do našeho nitra. Za páté, kreativita. Když se ponoříme do tvůrčích činností, ať už je to psaní, malování, zpěv či tanec, často se dostaneme do stavu plynutí, kdy jsme přímo napojeni na moudrost své duše. Skutečným uměním života je naučit se sladit mysl a duši do harmonického celku. Teprve když začneme naslouchat oběma hlasům, racionálnímu i intuitivnímu, můžeme činit opravdu moudrá rozhodnutí a naplno rozvinout svůj potenciál. A co hudba? Hudba je vpravdě mocnou silou, která přesahuje hranice slov a konceptů. Je to univerzální jazyk, který dokáže spojovat lidi napříč kulturami, věkem či životními zkušenostmi, a naše duše tento jazyk ovládá mistrovsky. Duše rozumí hluboké propojenosti mezi hudbou a lidskou psychikou. Ví, že hudba má schopnost rezonovat s našimi nejniternějšími pocity, odrážet naše nejtajnější touhy a uzdravovat naše nejbolestnější rány. Proto k nám často promlouvá právě skrze písně, které si zamilujeme. Rytmus a melodie jsou pro naši duši přirozeným médiem komunikace. Hudba dokáže obejít bariéry naší mysli a dotknout se přímo našeho srdce. Využívá komplexní spojení mezi zvukem, emocemi a tělesným prožitkem, aby nám předala poselství, která potřebujeme slyšet. Vzpomeňte si na chvíle, kdy jste se cítili ztracení, přemoženi smutkem či stresem. A pak najednou z rádia či sluchátek zazněla píseň. Jejíž text jakoby mluvil přímo k vaší situaci. Melodie vám dodala sílu, slova útěchu a naději. Ne, to nebyla náhoda. To byla vaše duše, která vám posílala podporu a vedení skrze hudbu. Písně, které nás hluboce osloví, nejsou jen dílem talentovaných umělců. Jsou to také vzkazy od naší duše, která využívá kreativitu hudebníků, aby nám připomněla naši vnitřní moudrost a sílu. Hudba má jedinečnou schopnost vyvolat v nás silné emoce a ovlivnit naše rozpoložení i činy. Dokáže nás inspirovat k odvaze, uklidnit v časech zmatku, utěšit v žalu a povznést v radosti. Není divu, že ji naše duše používá jako svůj oblíbený nástroj komunikace. Když příště uslyšíte píseň, která ve vás vyvolá hlubokou odezvu, zastavte se a naslouchejte pozorně. Možná je to vaše duše, která se vám snaží něco důležitého sdělit. Možná vám připomíná vaši vnitřní sílu, když se cítíte slabí. Možná vám ukazuje cestu vpřed, když se cítíte ztraceni. A nebo vám jednoduše dává najevo, že nejste na své cestě sami. Hudba je mocným spojencem
na naší životní pouti je to jazyk, kterým k nám promlouvá naše vyšší já. Když se naučíme naslouchat jejím skrytým poselstvím, můžeme objevit novou hloubku a smysl ve svém životě. Tak příště, až vás píseň hluboce zasáhne, věnujte jí svou plnou pozornost, nechte jí rezonovat ve svém srdci a duši, dovolte jí, aby ve vás probudila ty nejlepší kvality a nejhlubší moudrost. A buďte vděční za tento nádherný dar, který nám naše duše dávají, dar hudby, která léčí, inspiruje a proměňuje. Závěrem je potřeba zdůraznit, že naše duše k nám často promlouvá skrze samotné lidi, které potkáváme na své životní cestě. Každé setkání, ať už s blízkým přítelem, či náhodným kolem jdoucím, v sobě nese potenciál hluboké transformace a moudrosti. Můžete se ocitnout v situaci, kdy vám blízký člověk řekne přesně to, co jste v danou chvíli potřebovali slyšet. A nebo vás třeba poznámka úplného cizince v běžném rozhovoru inspiruje k novému pohledu na život. Taková setkání nejsou dílem náhody. Jsou to často jemné způsoby, kterými vás vaše duše vede a poskytuje vám důležité vhledy. Moudrost duše k nám přichází mnoha různými cestami. Může to být hluboký rozhovor s přítelem, inspirativní myšlenka z podcastu nebo třeba i jediná věta z článku, která se dotkne něčeho, o čem jste právě přemýšleli. Duše neustále hledá způsoby, jak k vám promluvit a využívá k tomu lidi a informace v našem okolí jako své posly. Klíčem je být otevřený a vnímavý k těmto jemným signálům. Často přicházejí v ten nejpříhodnější čas a přinášejí nám přesně to, co v danou chvíli potřebujeme. Ať už je to vhled, inspirace, útěcha či ujištění. Proto příště, až vás hluboce zasáhne něco, co někdo řekl, napsal, zastavte se. Možná je to vaše duše, která k vám promlouvá jejich prostřednictvím. Možná vám ten zdánlivě náhodný komentář přináší odpověď, kterou jste dlouho hledali. Nebo vás nasměruje na cestu, po které se máte vydat. Naslouchejte pozorně hlasu své duše, ať už k vám promlouvá skrze hudbu, přírodu, intuici, sny či druhé lidi. Je to váš nejmoudřejší rádce a nejlaskavější průvodce na cestě životem. A čím více se naučíte rozeznávat a následovat její vedení, tím bohatší, smysluplnější a radostnější bude vaše putování.